zajímalo, jestli jste pozorně sledovali, jak Darek tady ovládal ten polštář, že jste se si někdo všiml, co se mu nepovedlo. Nebylo to roztrhané, Davide. Roztrhaný nebyl, ale něco jiného tam bylo špatně. Když ten polštář povlékl, měl to dobře povlečené? Kdo tady viděl na to? Co na tom bylo špatně? No. No, paní Přechová to ví, a první A to vědí taky, že to bylo na ruby. Přesně tak. Tak to ještě David potom musí spravit. Dobře povléknout, jo? Tak, aby to nebylo na ruby. No a závěrem našeho, vlastně této hodiny prezentace, to nejlepší nakonec, jak se říká, že jo? Nevím, jestli to bude platit pro 8. A. Každopádně 8. A má slovo. Připravili si pro nás příběh. Tak uvidíme, jak se jim to povede. Osmý růz. Osmý růz. No to je. Co je číslo to? No to je. Dobrý den, děti. Za mnou byla nějaká noha. Já se o ně takhle opřu, může? Může. Osmá A si pro vás představila příběh s názvem Martin sám doma. Jak už z nás vyplývá, je to příběh chlapce, který se v shodě okolností ocitne sám doma a je tak nucen se sám o sebe postarat. A úvod. Martin seděl doma na pohovce a horečně předmíš. Jsem sám doma a musím se o sebe nějakým způsobem postarat, říkal si. Pomalu se zvedl a rozvážným krokem se odebral do kuchyně. Přelétl jí pohledem. Z rodějšího stolu se na něj usmíval chlebník. Přistoupil k němu a nahlédl do něj. Samozřejmě byl prázdný. Bude tedy nutné zajít do obchodu a nějaký chleba koupit. Po prozkoumání letnice zjistil, že nemá ani paštiku, žervé či máslo, zkrátka něco na navazání. Odůvod víc, proč jít do obchodu. Pomalým a rozvážným krokem se tedy podebral do svého pokoje pro nějakou hotovost. Během chůze přemýšlel o úkonech, které ho čekají. Zavázání kaniček, zapnutí zipu u bundy a ve finále rozpoznávání peněz. Na první pohled nic těžkého. Pro někoho, jako byl Martin, to byl ale životní boj. Kaničky byly pro něj nepřekonatelnými mantinely, s jakými se můžeme setkat na sportovních hřištích. Ale jako všechny mantinely, i tyto se dají zničit a překonat. Pak se odebral na chodbu, zhluboka se nadechl a snažil se plně koncentrovat na úkony, které ho čekají. Co může být tak těžkého na zavazování kaniček, říkal si, když sebevědomě kráčkal směrem na verandu. Došel na verandu, dal si boty a pokusil se si zavázat kaničky. Nešlo to. Zaustala se. Naštval se a po 5 minutách usilovného snažení se mu podařilo rozvázat proti měkké a špinavé kaničky. Poté si uvědomil, že má každou ponožku jinou. Naštval se, sundal si boty, šel do pokoje a po asi 50 minutách usilovného hledání v té hromadě špinavého oblečení, které tam je uhozené na zemi, konečně našel ponožky, které se nerozpadaly při prvním dotyku a které k sobě aspoň trošku ladily. Oblékl si je, šel zpátky na verandu a nakonec se mu zdárně podařilo zavázat si ty neskutečně dlouhé a hnusné kaničky. Když se konečně oblékl, vydal se na nákup, u pokladny si však všiml, že si vzal málo peněz, tak se musel vrátit domů. Doma všude možně hledal peníze, ale marně. V tom si vzpomněl, že v kasičce má ještě nějaké drobné. Závěr šel do obchodu, zaplatil nákup a šel domů. Doma, když přišel, se vyslal jako z oblečení a po náročné cestě z obchodu se rozhodl, kdyby si mohl udělat vzdor, který si koupil. Proto šel do kuchyně, v kuchyni rozříznul housku, která se mu samozřejmě rozříznout nepovedla, tak vzal druhou, ta už se povedla. Při namazání se jenom chtěl rozpad na zem, ale to nevadilo, protože mu vytekla jenom syrovátka. Po úplném mazání si rozhodl, že
Po náročné přípravě se rozhodl, že by si mohl jít lehnout, protože už byl unavený. Pak poté si chtěl jít lehnout a zjistil, že nemá oblečeno. Tak si začal povídat a hodně se od toho vztekl. A nakonec se mi to povedlo, tak si lehnul a už mi ospal až do rána. K ránu, když se jeho matka vracela domů, už na příjezdové cestě se jejím tělem rozhodl nepříjemný pocit, že něco není v pořádku. Tento pocit ještě zesílil, když přišla do kuchyně a uviděla tu spoušť. Když přišla do Martinova pokoje a uviděla ho, jak leží ve špinavém oblečení, v polopovlečených a pracně vybraných peřinách, měla chuť se na něj rozkřičet. Zachovej klid, opakovala si v duchu. Po chvíli, kdy první nával emocí přešel, pocit hrůzy vystřídal pocit vítězství. Její rozmazlený a líný synáček dostal konečně lekci.